tady jsou Přepište dějiny a protože je stále ještě léto, je srpen. Polovina srpna. Tak my stále ještě sedíme v altánu. Z grilu se stále čoudí. Pes už je přežraný tady trošku. Polehává. Polehává. Já bych taky už polehával. Ne, ještě nás ještě ne, ještě čeká ne, vlajka. Vlajka. Vzhůru letí. Ne, ta poletí. Jestli je nepoletíme my teda. No dobře. Jste minule avizoval to srovnávání s vlajkou. Vlajkaři, no dobře. Tak se dneska podíváme na vlajkaře. Než se na ně podíváme, tak ještě můžeme naznačit, že ještě se uvidíme v srpnu jednou a to v Jindřichově Hradci. Jsme v sobotu. V sobotu 17. srpna tuším. A pak přijde nabité září. Pak přijde nabité září, těžce se dáme včas vědět. Každopádně na podzim, už možná v září, se blíží do tisku a do vydání naše další knížka Přepište dějiny nejen k maturitě, která vychází ze seriálu, který jsme natočili před časem pro DVTV. Ten si také můžete případně předplatit a objednat. Na knížku se těšíme, ještě více se těšíme na případné reakce. Tak. Děkujeme všem, kdo nás podporují na Gazetistu, kdo nás podporují na Hero Hero a nově také na platformě Forenders. A zároveň každou středu stále deník N a naše různé pohledy většinou spojené s našimi díly. Je to tak. Vyvěžte vlajku. Já nebudu říkat to německy. Angle. Angle jsou lepší než Angle fáne. Jsou dobrý. Tak jo, tady je Martin Kramer. Tady je Michal Stehlík. Jedním z nejsilnějších fašistických uskupení na začátku protektorátu byla vlajka. Dá se říct, že asi primárně byli proti Němcům a proti Židům. To byla taková červená niť celého českého fašismu. K fašismu od jeho počátku, ale i později se hlásilo řada lidí, o kterých by to člověk jaksi neřekl. V počátku například profesor Mareš, například Viktor Dyk. O Macharovi se dokonce říká, že měl jisté sympatie. Hledat v českém fašismu nějaké skutečně ideově hluboké myšlenky je obtížné a téměř to nelze provést. A Emanuel Moravec se domníval, že by to mohl být další možnost jeho výtahu k moci, pokud by se tedy stal součástí vlajky. U tohoto mikrofonu jsem Polsku předpověděl, že zahyne jako žoldnéř odumírajícího západu, nezačne-li nový život rodně středoevropských národů. To vaše kuratorium, které odnárodňuje českou mládež, budeme bojkotovat. Promeškal jste poslední příležitost skočit do správného vlaku? Harris Rosseváč, to znamená šéf vlajkařů, ovšem pochopil Moravcovy ambice, velmi rychle je odhalil. Ale Němci nejsou jako Beneš. Přesně tak. Váží si schopných lidí, ale všeho schopných se dokáží zbavit. To bude váš případ. Vlajka o vás ví všechno. I to, že jste na holčičky pod zákonem. Cítili šanci, že by na základě té ideové zpřízněnosti s fašismem německým, s nacismem, mohli nabídnout nacistům, že oni budou řídit v duchu fašistických myšlenek, byť českého fašismu, ten stát. Tady obejdeme nepřítele a vylodíme se na Sicílii a tady znovu v týlu Američanů ve Francii. A proč? Protože abychom se všichni měli dobře. Vlajka. Možná trošku nejprve v té základní části si vysvětlíme, kde se to vzalo, proč se to vzalo, jakou to mělo souvislost s ostatními podobnými hnutími v té době. Jaký to mělo charakter a zakotvení. Kdo tam vlastně byl a proč? Mě samozřejmě zajímá i to propojení s akademickou půdou, které velmi je, zásadní vlastně. Když máte prostě v paměti vlajka, tak se bavíte o rysu Rosevačově protektorátu, no, ale hodně ne, se ne. Používá termín spodina. Ano, spodina a lůza. Tak, to se hodně používá. No ale to se mluví o té vlajce protektorátní, k tému se dostaneme v bonusu. Když říkáte spodina a vlajka, nemyslíte tím rektora Karlovy univerzity. Ne. Profesora Mareše. Ne, nemyslím. Ne, to bude trošku jinak ta první republika. Začneme tedy už v těch 20. letech, kdy se to celé formuje. Je potřeba si říct, že než ještě vznikne vlajka jako taková, ona nejdřív vznikne jako časopis a potom jako to hnutí, tak už na počátku 20. let vznikají velmi, dneska by se řeklo, radikálně pravicové spolky, hnutí, organizace. První se jmenovalo Národní hnutí, to vzniklo v roce 1922. Pak navázali Červeno-bílí ve stejném roce, to je moc hezké označení. Tak jako pořád tam máte ten nacionalismus. Tam jako to společné, co je všem těmto jako pokusům, spolkům a společkům, je to, že jim nevyhovovala ta dosavadní národní politika, protože byla málo národní, málo radikální, málo prosazovala ty české zájmy.
ten nacionalismus jim byl jako naprosto vlastní. A mluvíte o úplném počátku 20. let, kdy na druhé straně vzniká velmi radikální levice, no ale pak musí přijít nějaká inspirace, kterou samozřejmě až po tom 22. No, roce bude Mussolini. Všimněte si, že v roce 22 vzniká Národní hnutí červenobílý a ještě v roce 22 vstihnou na Moravě vzniknout českoslovenští fašisté. Ti se přímo přihlásí už tomu pojmu, protože vznikají na konci roku. Protože už se mají v roce 22 je tady pochod na Řím a je tady Mussolini. No to je přesně to, že my máme ten fašismus a nacismus spojený výrazně samozřejmě z logiky protektorátu, ale tyto naše spolky a vlajka zejména po té dlouhé, relativně dlouhé období svých pokusů a existenci za první republiky byla inspirována Itálií, byla inspirována tím jako italským fašismem a stavovským státem. Je to tak? Nicméně tyto organizace byly poměrně často lokální, vlastně někde ukotvené v místě svého vzniku, měli tam nějakého svého vůdce? Vedoucího. Vůdčíčka malého místního. Ale bylo to roztříštěné. Takže logicky dochází ke snaze slučovat se do nějaké většího celku, až v roce 26 vzniká Národní obec fašistická. No ale ta taky přestane mezi 26. a 30. rokem postupně téhle skupince možná i jako mladších lidí vedených několika jako osobnostmi vlastně postačovat a ti takzvaní první vlajkaři k tomu 30. roku se vlastně vyčleňují z té Národní obce fašistické. A je potřeba říct, že třeba v Národní obce fašistické byli poměrně jako často i legionáři a podobně vlastně pravicově smýšlející lidé, kterým právě se zdálo, že ty národní strany jsou málo radikální, málo statečné, příliš kompromisní a vznikají socialistické koalice a tak dále. No, tam jsou dvě kombinace dvou věcí. Přesně tak, co říkáte. To je vlastně jako přílišná vstřícnost vůči levici. Tam vůbec jako nevnímali ten pragmatismus, prostě udělat koalici, aby vůbec to fungovalo potom jako českém způsobu. No a pak jste na přelomu 20. a 30. let ještě v situaci, kdy se snaží vlastně i ta československá národní politika, kdybychom to tak nazvali, vyjít vstříc části toho německého politického spektra a součástí vlády jsou i německé strany. A to je vlastně jako nemožné pro tyhle vlastně krajní pravicové nacionalistické názory. Takže když vám vzniká vlastně politický klub Vlajka v tom březnu 1930, mně se teda líbí, že ten politický klub Vlajka v restauraci na Žižkově, kde jinde, vám vznikne 7. března. Ano. Na narozeniny tatíčka to vám to vznikne. Přičem, no ale pozor, kdo to zakládá? No redaktoři, novináři. No, tam je Viktor Dyk třeba. A tam je velký spisovatel, velký básník. Tam jsou ti to lidé. On tam bude dlouho. Jako. Protože pro ten začátek Vlajky je typicky, kdo je nepřítel, proti komu se vymezují. To ještě vůbec není antisemitismus v tu chvíli? Ne, já vám jako budu definovat cíle Vlajky v tom začátku, jak oni si jako napsali. Ve sféře hospodářské prosazování stavovského zřízení po vzoru italského a portugalského. Ve sféře kulturní propagace křesťanského učení. Mimochodem Martince Putna má jako moc hezkou kapitolu o Vlajce právě v svých dějinách katolické literatury. Přestože tam jako říká několikrát jako pozor, otázka, jestli pozor, nejsme na hraně hrany ano, s tou literaturou. Jsou na hraně hrany, ale pozor. Potom dále, kromě propagace křesťanského učení, osvobození národa od Masarykova realismu a pozitivistických pověr. Jako moc hezky. V oblasti politické budování silného národního státu, což zahrnuje také potírání německého šovinismu a zejména zdůrazňování správnosti orientace na politickou a vojenskou spolupráci s Polskem, vyhlašujeme neúprosný boj proti rozkladnému vlivu politického partajnictví. Protože ta původní vlajka, ta první vlajka, ta z roku 30, řekněme, je anti-německá, což ještě vysvětlíme, je anti kapitalistická. Je antiparlamentaristická. Je taky antisemická, ale je taky antibolševická. Vlastně spousta těch názorů, které oni zastávají, ještě nejsou vůbec názory, které by ohrožovaly tu republiku. Naopak, oni mají představu vybudování nového Československa. Jiné silné republiky. Silné republiky. Oni jsou výrazně pro republiku. Mnozí z nich. To antiněmecké, které to může trošku jako zavádět, tak musíme si uvědomit jednu věc. Není Německo jako Německo v tu chvíli. Je Německo v roce 30, to ještě není Hitlerov. Ne, je to tak. A to je jiné Německo, než proti kterému byli, jak se by mohli být později.
ale i později oni jsou někteří proti Německu, ale proti tomu Německu, které prchá třeba z Německa samotného. Je Německo socialistické, Německo židovské, Německo marxistické vyložení. A pak je samozřejmě výrazně Německo nacionálně socialistické. A tam už oni pak nacházeli mnozí z nich dokonce jako obdiv, schody i inspiraci. Takže to antiněmectví je potřeba vždycky dopovědět. Museli bychom konkretizovat, proti kterému Německu jsou. Nám jako historikům, nebo těm, kdo se dívají na dějiny, se ještě může líbit, že vlajkaři byli třeba v téhle době zarputilými obhájci pravosti rukopisu Královedvorského a Zelenohorského. No, pozor, to je potřeba říct proč. No. Kdo byl vlastně prvním čestným předsedou nebo tím představitelem té vlajky? Koho tam dali? No, dali tam profesora Mareše, ano, což je rektor univerzity. Dvakrát rektor univerzity, no, a je to zároveň člověk, který zastává celý život obhajoby pravosti rukopisu. Ale na tom se setkává i třeba s plzeňským arciděkanem Havelkou. Který bohužel bude ještě tam, v tom protektorátu. Tomu se ještě dopovíme. Tomu se ještě dostaneme. Ale tam těch lidí, kteří věří na pravost rukopisů, odkazujeme na náš díl ze Dvora Králové, kde se o rukopisech mohutně bavíme, ale těch lidí, kteří tam jako jsou tohoto typu, je tam poměrně dost. Máte tam, cože myslím, když jste zmiňoval Martina Putnu, tak myslím si, že on poměrně přesně vystihuje ten typ lidí, kteří do té vlajky v těch 30. letech postupně nalézou. Když říká, že to je určitý typ lidí, kteří jsou frustrováni, ano, rozdílem mezi svými ambicemi společenskými či uměleckými a mezi svým pramalým úspěchem. Prostě lidé, kteří si myslí, že si zasloužili víc, než se jim dostalo. Mluvíte o stále 30. letech? Mm-hmm. Nemluvíte o dnešku? Ne. A někteří z nich se realizují tím, že píší o těch, kdo se jim zdají úspěšnějšími, házejí špínu, špehují, konspirují polopravdy a šíří i čiré lži, nebo si vůbec prostě vymýšlejí, říká Martin C. Putna. To k spojení lidí, kteří mají nějakou frustraci, protože přece měli v životě mít navíc, ať už mocensky, politicky či kulturně výrazné. A teďkom, najdete tam toho rektora univerzity, který má za to, že ty rukopisy přece mají být uznané. Najdete tam lidi, kteří jsou třeba i ti legionáři konec konců. Najdete tam knížete Schwarzenberga, několik dalších aristokratů, kteří mají za to, že pozemková reforma je připravila o jejich nejen privileje, ale vůbec o šanci jako udržet své stavovské hodnoty. No, ostatně, ale v roce 1934 si Karel Schwarzenberg píše do svého deníku: nelze říci, že by ti to kluci představovali velmi impozantní roj osvoboditelů. A na adresu šéfa Vrzalíka: on je milý člověk, arci také fanatik. Myšlenková změť všude strašná. No, tak na Karlu Schwarzenbergovi si za chvíli ukážeme jeden klasický osud takového vlajkaře. Je to je trošku jako smutné. Máte tam toho děkana Havelku, máte tam Viktora Dyka nebo Jaroslava Kolmana Kasia v tom počátku. Konec konců to vás bude bavit. Když vychází ten časopis Vlajka na počátku v tom roce 28 a na počátku 30. let, tak oni tam zpočátku mají i literární přílohu. No pozor, oni odkazují na vydavatelské dílo Josefa Floriana. Tak. A píše jim tam František Kožík. Ano, také jsem se všiml, že tam píše i František Kožík. Ten člověk se vždycky spletl. Tak, přesně. No a na mládí. Druhou stranu tam máte třeba bývalé boxery, zkrachovalé obchodníky, islámského konvertitu, nebo nám oblíbeného už jednoho z našeho dílu, falešného hraběte a výrobce okultně dobrodružných románů Felixe Achille de la Camaru. To je autor? To je autor Dívky v modré. Dívky v modré, protektorátního filmu. Přesně tak. Takže tam máte různé takovéhle jako lidi. Jako dneska chodí lidi, říkají Dívka v modré, to je krásný film, no, napsal vám to vlajkař. No, mě tam ještě jeden z těch pitomnějších. Jeden z těch pitomnějších. Mě tam ještě zaujalo to, že vlastně není málo v té mladé generaci, o které teda Schwarzenberg píše, že tito kluci nepředstavují impozantní roj osvoboditelů, že jsou to někteří z nich, kteří se velmi silně hlásí jako žáci Josefa Pekaře. Což je i ten Karel VI. Schwarzenberg. Což je vlastně jako soubor lidí, kteří jsou konzervativní, z toho Pekaře si vezmou takový zvláštní konzervativní nacionalismus. Ostatně nejsou to jenom studenti filozofie a historie, ale i práv. Ano, ne vždycky se ti jako žáci z těch učitelů berou všechno. Vezmou si jen to, na co stačí často. A bohužel někdy stačí jenom ten nacionalismus. No, ale pak, jak říká Martin C. Putna, kromě těchto studentů a dalších, jsou tam také, zase budu citovat, hochtapeři a grázlové z řad spodiny toužící po dobrodružství a po společenském zestupu. Je to tak. Vítejte. Ale tady se, když se mluvíme o těch studentech a profesorech, je potřeba se dostat k jedné věci, a to je
je spor o insignie. Ano. Tam se to vlastně strašně ukáže, o co tady jde, protože to je zábavné, že jo, tak spor o insignie je v tom, že máte tady rozdělenou univerzitu a v roce 1920 tuším vznikne zákon, kterým se řekne, že teda jako německá část Karlovy univerzity má odevzdat. Ale 10 let se nic neděje. Nejen insignie fakult, ale i Karolínum jako budovu. Ano. Má odevzdat české části Karlovy univerzity. No a teďko mi řekněte, kdo ten zákon napsal? V tom roce 1920? To mi řekněte, to já nevím. Mareš. Profesor Mareš. Na počátku je zákon o poměru pražských univerzit, tedy z roku 1920, tedy z doby ještě revolučního národního shromáždění. Ještě před volbami? Ještě před volbami a prosadí ho tam právě profesor Mareš, který je poslancem revolučního národního shromáždění. Takže on vytvoří zákon, kterým se řekne, česká univerzita má mít české, má převzít insignie, má převzít Karolinu. No ale Němci, německá univerzita řeknou, jako vlastně neřeknou, nic neudělají. No nikdo nic neudělá, 10 let. Tak 10 let se nic neudělá, no a mezi tím se Mareš ocitne u vlajkařů, no ale trvá dál na svém. Je tam nový rektor univerzity, Karel Domin, který je... No ale ten je taky sympatizant vlajky. Takže tady máte bývalého rektora vlajkaře, dokonce čestného předsedu a současného rektora, který je sympatizant. No. Já myslím, že rektoři jako sympatizanti pravice a nacionalistů nedovedou si to představit. Dobře. No, zpět. A se to na připravit do existence. No nicméně Karel Domin požádá pozemkový úřad, aby prostě vzal a v těch listech... No ten zákon prostě naplnil. V tom rejstříku přepsal majitele Karolina na českou část univerzity, což teda k tomu dojde, Němci se vzbouří a nastane furore v ulicích. No to je až rok 1934, kdy ano. Se prostě začnou studenti vysloveně bít. A co je podstatné? Jedná se o vlajkaře. Na straně české části univerzity jsou vlajkaři a na straně německé části univerzity je Karel Čapek, Jaroslav Seifert, Vítězslav Nezval, FX Šalda. Kteří jdou proti nacionalismu. Kteří jdou proti nacionalismu. Nebijou se za Němce, ale proti českým nacionálům. Konec konců, chcete-li nějakou ukázku českého národního triumfalismu, tak boj o insignie geniální ukázka. Vyhráli jsme, tak nám dejte všechno. No tak Karel Domin to potom komentoval. Ve dnech boje o naplnění Marešova univerzitního zákona projevila se vzácná solidarita dělníků a studentů. Spojenectví mládeže pracující hlavou a rukama postavila základ naší svobodě. No, o té náladě, o tom, co to bylo za spor, svědčí celkem to, že když teda Němci ustoupí a insignie vydají, tak právě Domin s Marešem ty insignie vezmou a před právnickou fakultou je ukážou těm studentům a většina těch studentů poklekne. Tady jste vy jste mýtické. Exaltované emoci. Jo, a to je, ale to jsou vlastně, jako tady máte ty vlajkaře jako v politickém už najednou jako prostředí a jsou to ti nacionálové, ti čeští nacionálové, kteří chtějí opravdu silný český stát. Myslím, no, že za to by se mnozí dneska ravali, ne? Oni chtějí silný český stát, ale velmi rádi mají jako trošku autokratické Polsko a dokonce prosazují a podporují autonomii pro Slovensko. Oni odmítají to československé, protože to české je to důležité. Už v té době těch 30. let. No to už se jako blížíme k té druhé půlce 30. let. No tady je možná potřeba si trošku vysvětlit toho Karla Schwarzenberga. Možná tenhle ten příběh. Ten příběh je vlastně docela dobrý, protože on se často vytahuje. Karel VI. Schwarzenberg, tedy otec nedávno zesnulého a všem známého Karla VII. Schwarzenberga. Otec Karla Schwarzenberga, ten vlajkař a fašista ještě. Ano. Tak už jsme říkali, že samozřejmě studoval u pekaře, takže tady máte jistý konzervativismus jako takový, který asi přejímá od něj. U Karla Schwarzenberga asi předpokládatelný, protože prostě nemůžete od člověka, kterému pozemková reforma ve 20. letech vezme prostředky na to, aby vůbec mohl spravovat, co mu odkázali předkové, že bude nadšen. Bude tleskat. Tak, že tomu bude tleskat. Takový opravdu nebyl snad nikdo. No nicméně, tady je jedno podstatné. On je heraldik, on miluje historii, ale hodně jí tak trošku propadá, je tam určitý naivismus, určité okouzlení. Podstatné je říct, v době, kdy Karel VI. Schwarzenberg vstupuje do vlajky, je mu 22 let. To není dospělý muž ve smyslu jako otce rodiny, to je opravdu student Karlovy univerzity, ten student u pekaře. A co on má? Má odpor k určité estetice, té moderny, nemá rád ty moderní směry, touží po návratu starého světa. Normální konzervativní tak, postoj, ne možná normální, ale pochopitelný. On má ve svých předcích takzvaného posledního Landsknechta,
což je 19. století, jeden ze Schwarzenbergů psal takové romantické, z 19. století typicky romantické, historizující věci, a on vyznával ten poslední Landsknecht takzvaný, takové heslo, které Karel VI. Schwarzenberg přijal v 21. století výrazně za své, a to heslo je nikoli rozvážně kupředu, ale rozhodně dozadu, neboť před námi je propast. No tak s tímhle tu politiku 20. století nedělejte radši. No jasně, ale tohle je to, co oni jako viděli. Jo, ne, že by to nebylo kus rácia, před nimi opravdu byla propast. To 20. století pro mnoho lidí představuje. Ale nejde dojít dozadu. Ale nevyřešíte to, co uváním, no, to je ten problém. Ale oni si mysleli, že ano. Mimochodem, máte tady zase spojitost s Florianem, s Demlem, s Durichem u toho Karla Schwarzenberga. A tak tam je skepsis jako k tomu jako pokrokovému, liberálnímu, modernistickému, bezbožnému, ještě důležité. Proto je tam ta křesťanská morálka. Tak, konec konců, zase bychom to trošku odlehčili. Chcete typic, on Karel VI. Schwarzenberg, na rozdíl od mnoha těch vlajkařů, měl přece jen smysl pro humor celoživotně a asi po něm to i ten syn, ten Kari, zdědil. Chcete anekdotu? Lékařskou nebo jednou? Ne, od Karla VI. Schwarzenberga. Klidně. K 20. století. Víte, jaký je rozdíl mezi marxismem a jitrnicí? Ne. Jitrnice má dva konce a oba jsou dobré. Marxismus bude mít jenom jeden konec a bude špatný. A to nebude. Ale to je prostě typický náhled na svět Karla VI. Schwarzenberga. No nicméně on tu vlajku, abychom se k tomu dostali, když tam vstoupí, tak ona ta vlajka vlastně na úplném začátku. On tam je přiveden právě skrz toho pekaře a tedy Mareše. Ale ten kruh těch studentů. Tak, ale on, protože je z nich pravděpodobně nejchytřejší a nejambicioznější v jistém ohledu, tak si představí, že tu vlajku sformuje. Že to bude po jeho. Že to bude po jeho a že to bude právě to hnutí, které vdá tomu Československu, když už teda nelze jinak a máme ho, tak mu dá nějaký jiný náboj, nějaký jiný obsah, mnohem konzervativnější, mnohem víc stavovský, ale především legitimizační. To asi musí vidět během času, že to je parta zoufalců. No to on vidí během několika let. A tady je podstatné si uvědomit jednu věc, kterou říká ten Martin Putnar, že o tom píše, není nepředstavitelné, že dobrý katolík vstoupí ve 20. nebo na počátku 30. let do vlajky. Že i člověk absolutně čestný, nesmírně inteligentní a hluboce věřící se mohl stát členem vlajky. A že právě takový měl morální povinnost svůj omyl prohlédnout. Což Karel Schwarzenberg udělal, prohlédl tento svůj omyl a v druhé půlce 30. let už v té vlajce postupně vyhasíná, až se tam nevyskytuje. 37, 38, mně se líbí, jak Putna zase říká, podraz z podzimu 38. Ale pak, ano, to už nebyl Schwarzenberg ve vlajce, to už jsou vlajkaři. Kdy jeho vlajka bez jeho vědomí a souhlasu za mimořádně podivných okolností vyhlásila za svého kandidáta na prezidenta. No tak to pěkně děkuju. No to tam už bylo jasný, že teda to mimochodem tahle fáma se občas objevuje. No, no. Že dokonce Karel Schwarzenberg byl kandidován na prezidenta už v roce 38, no ale vlajkaři. Tohle pro Bůh nechceme srovnávat. Nechcete snad jako znovu, že jo. Následně on se s nima už neschodoval dlouhodobě. On se s nima nestotožnil už v té insigniádě ve 34. roce, tam už byl proti. Ale to jsou ty záznamy v tom deníku, ten 34. rok. Tak. Odmítá v roce 35 italskou invazi do Habeše, kterou vlajka vítá. V roce 37 se úplně stahuje z hnutí, přestává psát do těch tiskovin. A rozchází se s nima na představě ve španělské občanské války. Ovšem pozor, nemůžeme z Karla Schwarzenberga dělat stoupence republikánů a nedej bože mezinárodní brigád. To by mě ani nenapadlo. On je stoupencem jediného možného řešení občanské války ve Španělsku, to je karlistické řešení, to je tedy král, návrat krále. Přesně, no, samozřejmě. No, nicméně ve 37. 8. roce už nelze hovořit o Karlu VI. Schwarzenbergovi, protože patří k těm katolíkům a nebyl sám. Konec konců ono i Mareše a další to pak vyšplouchne na konci těch 30. let. No, tam už se dostane ta úplně jiná skupina, která tak se stane jako symbolem té vlajky jako přes celé dějiny, a to už je rok 1938, kdy už vůbec nejde o záležitost jako nějakých předchozích studentů Josefa Pekaře a spisovatelů a katolických trošku pomílených intelektuálů, ale dostávají se tam lidé jako Rys Rosévač a kariéristé spojení s tím, že jim třeba to Německo nevadí. To je tam se to zlomí, že z těch jako zvláštních lidí, nevím, jak by to nazval Martin C. Putna, trošku bláznů nacionálních, se stanou vlajka číslo jedna a pak je vlajka číslo dvě a to budou ti udavači. No on říká, že ta jedna vlajka byla prvorepubliková, extrémně hnutí nacionalistické, vymezující se proti kapitalismu, marxismu, německému nacismu, a vlajka protektorátní, pronacistická a udavačská. No a to je ta, co nám zůstala vlastně v paměti. Tak, protože k té my se lepíme. Takže si povíme více v bonusu, konec konců Rys Rosévač, že taky hezká figura. Teda hezká. Nehezká. Nehezká.
To je vám figura. Tak děkujeme za poslech. Hlavně si dejte pozor, když někdo začne vytahovat nejenom fašisty, nacisty, ale vlajkaře. Opravdu to je dost nepodobné. Tak já myslím, že když někdo vytahuje vlajkaře, jako, tak by měl říct, jestli myslíte, že někdo je pro konzervativní hodnoty, stavovský stát, náchylnost k polské politice, obdiv ke konzervativismu. Jestli tohle má někdo na mysli jako vlajkař s tím, no tak gratuluji. No, no zase u některých bychom to i našli. No bodejť. Tak jo, tak v bonusu si se překlopíme do protektora. 38, 39 a skončíme neslavně, jak jinak. Jak jinak, tak jo. Děkujeme. Díky zatím.